Anketa před derby, Lavislaví ve vaně, Ondříček chce čepici. Všem vadí, Jude Slávie, foto, koláž i sport, očekávané derby je tady, už dnes vyzvě Sparta na Letné svého největšího soupeře Slávii. Jak tipují výsledek bývalý hráč Jiří Novotný, Sparta, s Ivo Ulichem, Slavia a velcí fanoušci herec Jakub Štáfek, Sparta, s režisérem Davidem Ondříčkem, Slavia, byť jde o zástupce nesmiřitelných rivalů, tak společně všichni čtyři nastupují v dresu fotbalového týmu osobností Real Top Praha. Shodnou se zejména na tom, který pokřik je při derby ten nejhloupější, překvapí v odpovědích, koho by si vybrali z týmu soupeře. A prozradí, jak jsou připraveni oslavit případnou výhru v derby, zápas sledujte živě zde Větší než Real Top Praha je sportovní tým složený z osobnosti kulturního a sportovního života, který sdružuje přibližně 100 členů. Tým osobností vznikl v roce 2005 a soustředí se na podporu nejrůznějších charitativních akcí, při nichž už dokázal vybrat přes 17 milionů korun. Jakub Štáfek si svou roli Lavyho užívá se vším všudy foto Jan Beneš vsadil jste se někdy před derby. Obecně moc nesázím, ale párkrát jsem vsadil na soupeře, aby v případě prohry Sparty nebolela porážka tolik, kterého hráče Slávie byste bral do Sparty. My už tam jednoho nastrčeného máme, Pepu Hušbauera, kdo je podle vás největší legenda Sparty a Slávie. Honza Berger a určitě Pepa Bican, ale strašně mě baví postava Iva Knoflíčka, jaký je podle vás nejhorší pokřik proti Spartě a proč ho nemusíte? Není nic, z čeho bych si dělal hlavu. Pokřik Spartanů, Jude Slávie, je asi to nejhorší, bohužel, šel byste během derby ze zvědavosti do kotle Slávie, nevím, proč bych to dělal. Moje babička vždycky říkala, nebuď zvědavej, budeš brzo starej, a já chci být stále mlád. Kdo vyhraje sobotní derby, ještě 2 týdny zpátky bych to typoval na soupeře, ale tentokrát věřím, že to urvne. Sparta, jak nejraději oslavujete triumf v derby, napustím si horkou vanu a oholím si záda. Sestava pro derby, odmítl sestavit tým z aktuálních hráčů Sparty, Petr Čech, Pavel Kadeřábek, Jiří Novotný, Jan Berger, Bořek Dočkal, Tomáš Rosický, Jiří Němec, Pavel Nedvěd, David Lavata, Jan Koller. Ladislav Krejčí Rentgen, nenápadní, ale důležití, Sparta a Slavia se na Kulhánka a Součka můžou spolehnout video i Sport TV Jiří Novotný, Sparta, fotoarchiv sportu vsadil jste se někdy před derby. Nevsadil, já nesázím vůbec, kterého hráče Slavie byste bral do Sparty, kdybych měl vybrat jednoho, tak nejspíš Miroslava Stocha, kdo je podle vás největší legenda Sparty a Slavie. Ze Slavie Pepi Bican a ze Sparty určitě Andrej Kvašňák. Jaký je podle vás nejhorší pokřik proti Spartě a proč ho nemusíte? Já jsem rád, když se hlasitě fandí, negativní pokřiky moc nevnímám. Šel byste během derby ze zvědavosti do kotle Slavie? To určitě ne, kdo vyhraje sobotní derby, bude to složité, ale věřím, že to Sparta zvládne, jak nejraději oslavujete triumf v derby. Nejlepší oslava je bezprostředně po zápase, na hřišti s fanoušky. Sestava pro derby, Florin Nita, Ondřej Zahustel, David Hovorka, Lukáš Štetina, Jamoin Lukosta, Michal Sáček, Guelo Akanga, Nikolaj Stanciu, Srdjan Plavšič, David Lavata, Alben Čejm. Statistiky před derby, Sparta drží míč, Slávia více střílí a využívá standardky video i Sport TV, Ivo Ulich v dresu Slávie foto Dominik Bakeš, Sport, vsadili jste se někdy před derby. Nevsadil, jen na silvestrovské derby a to pravidelně na naše vítězství, úspěšnost je vcelku slušná, kterého hráče Sparty byste bral do Slávie, Lafatu ke Škodovi. Kdo je podle vás největší legenda Slávie a Sparty? Bican za Slávii, za Spartu nevím, jaký je podle vás nejhorší pokřik proti Slávii a proč ho nemusíte, Jude Slávie, víc to není potřeba komentovat. Šel byste během derby ze zvědavosti do kotle Sparty? Nešel, kdo vyhraje sobotní derby, Slavie, je momentálně ve větší pohodě, ale derby nemá nikdy favorita, kdybych sázel, dal bych dvojtip 0-2, jak nejraději oslavujete triumf v derby. Už jako hráč, dobrým jídlem a pivem. Sestava pro derby, Ondřej Kolář, Michal Friedrich, Simon Dilly, Jakub Jugas, Jan Bořil, Miroslav Stoch, Michael Ngádeu, Josef Hušbauer, Denny, Milan Škoda, Tomáš Necitligové, STRIHI, Spartě jde o všechno. Místo Lafaty čeká střichavka překvapení video i Sport TV David Ondříček, režisér a velký fanoušek Slávie foto slavia.cz. Vsadili jste se někdy před derby? Bohužel jsem si párkrát vsadil. Kterého hráče Sparty byste bral do Slávie?
Dobře na mě působí Václav Drchal, kdo je podle vás největší legenda Slávie a Sparty, Pepi Vican a Jan Berger. Jaký je podle vás nejhorší pokřik proti Slávii a proč ho nemusíte? Spíš nejblbější pokřik a vlastně se mu dost směju. Je to známé, Jude Slávie pravděpodobně vznikl v nějaké duté hlavě, která si zaměnila pěticípou hvězdu za šesticípou. Zároveň mohl